Krásný den, milí diváci. Dnes vám představím nesmírně zajímavou ženu, doktorku psychologie Veroniku Neumanovou a také duchovní průvodkyni. Dobrý den, buďte u nás vítá. Dobrý den, děkuji. Moc se těším na téma, o kterém si, o, to bude více témat, o kterých si budeme povídat. Když jsem viděla knihu, kterou jste napsala, Konec utrpení, v rodinách a vztazích, tak mě to nesmírně nadchlo. Říkám, jo, to je něco pro naše diváky. A vaše první kniha, Strach z opuštění, další úžasné téma, o kterým se dá mluvit hodiny, tak jsem říká já to úplně musím pozvat. Stojí, co stojí, protože to jsou takové témata, které jsou věčné, věčné a hlavně potřebné. Ano. Takže buďte u nás vítáno. Děkuji za pozvání. A teď jak přemýšlím, čím začneme? Možná vašimi zkušenostmi z dětství nebo vůbec ze života. Tak v podstatě já bych řekla, že duchovní cesta mě provází už od malička. Moje první vzpomínka je zhruba ve věku 4 let, a postupovalo to dál, s tím, že já jsem se už v opravdu ve 14 letech rozhodla, že budu studovat jednou psychologii. Takže od 15 let jsem začala pomáhat nejdříve jako dobrovolnice vlastně dětem i dospělým, kteří potřebovali pomoci. A pak jsem se dala po gymnáziu na cestu psychologie, vystudovala a duchovní cesta se mnou byla pořád. Pak vlastně od 18 let jsem začala s jogou a s meditacemi, to už je vlastně přes 15 let, co to dělám. Dokonce jsem i na čas zabrouzdala do vědecké dráhy, ale tam jsem po pár letech opravdu zjistila, že je to na mě příliš tvrdé, že, mm -hmm. že to úplně nerezonuje s tím, co bych chtěla dělat. Takže v podstatě já ve své práci kombinuju psychologii s, s tím přesahem. Hodně se věnuju právě rodové zátěži a způsobům, jak ji překonat. A o tom se svou dneska budeme bavit, protože určitě vaše životní zkušenosti a zážitky vás tomu inspirovaly, abyste studovala psychologii. Protože jsem si říkala, um, je dobré umět druhým poradit nejenom skrze vlastní zážitky, ale skrze to, co se člověk naučí někde a, a pochopí. Ano, v podstatě já i v té knize píšu, že mezi psychologie je spousta zraněných lidí, možná proto, nebo právě proto se k tomu cítí být vedení. No, jsme všichni zranění, hmm. akorát oni to řeší. <laughs> no. <laughs> Každopádně to je určitě do, dobrý, dobrá vloha vlastně pro to lidem umět pomoci z vlastní zkušenosti, protože pokud přijdete za někým, tak je důležité, abyste cítila, že ten člověk vám rozumí, že tam opravdu sedí a ví, no. o čem mluvíte. Přesně. Téma utrpení je velmi náročné a nesmírně je vše obsáhlé. Jak vy vnímáte vůbec téma utrpení? A určitě jste přemýšlela, jak vlastně najít cestu ven z toho, jak to skončí. Mm. Takže co je pro vás téma utrpení? Jak to vůbec vnímáte? Jaký no, to má úkol v našem životě? Já bych řekla, že téma utrpení je v podstatě hodně subjektivní záležitost, mm -hmm. protože je to opravdu o úhlu pohledu. Proto vlastně vznikla tato kniha. Aby si lidé uvědomili, že když hmm. na to budou nahlížet z perspektivy smyslu, to znamená, že to, že jsem se narodil do určité rodiny, má smysl, hmm. že za prvé je to důležité pro moji cestu, pro moje zkušenosti, abych já rostl, protože proto jsem tady, abych se učil a procházel určitými lekcemi, a zároveň je důležité se na to dívat i z perspektivy, že přicházím posunout dopředu to, co v předchozích generacích nefunguje, protože se rodíme do té konkrétní zátěže, konkrétní rodiny. Takže to, to utrpení je vlastně hodně o tom, že lidé k tomu přistupují velmi osobně. Nemají tam mhm. schopnost nazírat na to s odstupem a dotýká se jich to velmi osobně. Proto vlastně v té knize vysvětluju, jak fungují projekce, takzvané projekce, kdy si vlastně zranění lidé, zranění z původní rodiny projektují do druhého svoje vlastní prožitky a zkušenosti a nenazírají tak tu realitu takovou, jaká je. A platí to i z druhé strany samozřejmě. Takže ten prostor, který se pak vytváří mezi nimi, není realita. Je to iluze. V podstatě to, o čem mluví všichni velcí učitelé. To je nesmírně důležité téma. Já ještě divákům ukážu na kameru vaši knihu. Aby viděli, o čem se tady povídáme, aspoň teda viděli o bálku. Mm. Začnu tím, že teda vy jste řekla nesmírně moudrou věc, že utrpení je relativní. Já znám lidi, kteří ve stejné situaci nebo ze stejné situace, z jedné situace mají radost a ti druzí ze stejné situace mají utrpení. Mm. A teď si říkáte, jak je to možný, že ten jeden se tím nabíjí a má z toho radost, a ten druhý strádá. A vy jste říkala jednu vlastně mudrou věc, nebo druhou mudrou věc, že je to o emocích a o velmi subjektivním úhlu pohledu. To jste určitě luštila, jak je to možný, že z jedné situace jeden těží a má z toho radost, a druhý strádá. Proč ten druhý, když vidí, že ten se z toho raduje, to nedělá taky? Hmm. Protože vlastně hodně moc záleží na tom, co si kdo nese uvnitř. Záleží na emočním zranění, které ten člověk má. Proto v některé situaci se někdo může cítit třeba odmítnutý nebo zrazený. A vlastně je to o tom, že si bereme pořád do kolečka věci, které se nám dějí osobně. Proto z toho nedokážeme vystoupit. To utrpení, jak jsme se bavili, že je relativní, tak ono je hodně skutečné. Ono to tak musí být. Jinak samozřejmě bychom nemohli projít lekcemi, Nikdo by to nebral vážně, ono to musí být co nejvíc reálné a taky je. Ona je to na jednu stranu iluze, ale na druhou stranu je to tak jako přesvědčivá realita spousty lidí. Včetně mě, já vlastně taky ze začátku jsem trpěla. Já jsem si to brala osobně, než jsem prozřela a uvědomila si vlastně, oč se tady jedná a dokázala tam najít ten odstup. A to je vlastně to, co já teď předávám druhým lidem, aby nalezli to samé. Protože když je uvnitř klid a smíření, vyrovnání se, zahojení bolesti, tak vidíte svět kolem sebe úplně jinýma očima. Čili vnímáte, že utrpení je určitý očistný akt našich nějakých minulých prožitků nebo nějakých struktur, vzorců, které třeba by tam vůbec nás nemusely být. A když vlastně my si skrze to utrpení tou očist, tím projdeme, počistíme nějaký ten vzorec, který tam je navíc, nebo, nebo který je e, reakce na nějakou akci, tak pak z toho můžeme vystoupit, když si projdeme tím utrpením. Spíš bych řekla, že z toho můžeme vystoupit poté, co si uvědomíme, že situace se nám opravdu nedějí náhodně. Že to má smysl, že to, že si přitahujeme do života určité situace, osoby a stále no. stejná témata, je vlastně velmi smysluplné, protože záleží na tom, co si neseme uvnitř. A to je jako magnet, který k nám přitahuje osoby, situace pořád dokola. Až se člověk začne ptát, proč se mi to pořád do kolečka děje, proč nejsem šťastný. Mm -hmm. Tak já dám třeba jeden příklad. Před chvilkou jsem tady měla na rozhovor ženu, která prožívala obrovské utrpení z opuštění. Týme tomu, že třeba partner nebo nebo někdo blízký třeba na tři dny nikam chtěl odjet. A ona to brala. První to byla obrovská hrůza a velká bolest, že ji opouštím. Vezmu jinou ženu, která je ráda, že bude mít tři dny volna. Když třeba partner si na ty ryby odjede a ona bude mít čas a prostor pro sebe. Takže jedna se z toho raduje a druhá trpí. Protože nevychází ze stejného zázemí. Tam strach z opuštění má určité charakteristiky, to je Hello. vlastně celá ta první kniha, kterou jste zmiňovala, mm -hmm. kdy v podstatě tam jsou, v případě partnera je to o otci, když je to žena, v případě muže je to o matce. To znamená, je tam narušený vztah, vazba mezi dcerou a otcem, nejčastěji teda, může to mm -hmm. být samozřejmě i celkový pocit v rodině anebo mezi synem a matkou. Takže vlastně tyto dvě ženy, každá mohly vzejít z jiného rodinného zázemí a proto to každá vnímá úplně jinýma očima. A klíčem samozřejmě je uvědomit si, že já v sobě mám emoční zranění, že proč já toto vlastně cítím, zeptat se sám sebe, proč, proč já se teď cítím tím tím způsobem a chtít to změnit. A ještě jsme neřekli, nebo neřekla jsem jednu věc podstatnou, ano. že to utrpení, to prožití utrpení častokrát předchází velké proměně vnitřní, hmm. velké transformaci, jak já říkám ráda, jako když Fénix povstane z popela. Takže to může být vlastně i velmi pozitivní věc. Čili když zjistíme, že v nějaké situace trpíme, první krok, který bychom měli udělat, podívat se, proč trpíme. Přesně tak, nedávat co to tom, za vinu. Co tomu nás velení. spouští, to utrpení? Hmm. Ano, protože spousta lidí funguje na bázi dívám se v ně. Já nejsem sama nebo sám v sobě, ale ano. vlastně posuzuju podle toho druhého a ty ve mně spouštíš tyto pocity a proto já se tak cítím. Ale to není pravda. To je všechno o tom, co já si nesu uvnitř a proto já cítím to, co cítím. Když teda uděláme ten první krok, že zjistíme, proč trpíme, tak někdy to nestačí. Je třeba se podívat ještě mnohem Víc toho mm. najdeme v dětství spoustu věcí. Co potom s tím? Zabývat se dětstvím? Zpracovávat to? No, spousta lidí se bojí, že potom to sklouzne k takovému tomu neustálému probírání se nějakými mm. tématy že v tom uvíznou, ale tak to není. Ono vlastně je to o tom pochopit principy, pochopit ano. rodovou zátěž. To nekončí otcem a matkou, to pokračuje dál. Mm. A vlastně častokrát tam nalezneme nějaké téma, které mělo zásadní vliv pro rodinu. No, třeba proto, zásadní vzorec. Přesně tak. Třeba se tam stalo něco tragického, třeba v generaci 3-4 na kdy mohlo umřít malé dítě a srdce matky se zavřelo. A od té doby vlastně každá další generace trpí nedostatkem citu a lásky a pochybuje o sobě. Takže vlastně my můžeme dát tomu předkovi pozornost, můžeme tam zahojit ty energie, které tam zůstaly nedořešené, protože častokrát, když se něco takového dělo, před třemi, čtyřmi i více generacemi, tak se z toho stalo tabu, o kterém se nemluvilo. Mm. Ale ta energie tam je pořád, je nedořešená, proto ona se může projevit klidně i o x generací dál, o čemž už dnes víme díky epigenetice, dokonce i vědecky, že to je možné. Takže už to není nic jakoby, těžko představitelného, uchopitelného. Dá se s tím moc hezky pracovat. Když nejsme schopni to dohledat v nějakých starých historických spisech nebo análech, tak existují třeba konstelace, že jo? Nebo mm -hmm. regrese. Určitě. Určitě ano. A vlastně to se taky stává, že přichází člověk, který ty informace zkrátka neví, nemá, nelze se zeptat, mm -hmm. nebo nemá otevřené příbuzné. To není potřeba. Vlastně já třeba hodně pracuji s fotkami a na mm -hmm. fotkách je to vidět. Tam je přesně vidět energeticky, kdo si nese jakou zátěž, proč tam nefungovaly vztahy, nebo i to, co na první pohled vypadalo úplně jinak. Například, že to, že jsem měl pocit, nebo předek měl pocit, že ho třeba příklad táta nemá rád ve skutečnosti, neznamenalo, že ho nemá rád, ale že mm -hmm. si v sobě nesl velikánskou tíži a nedokázal ty pocity dát najevo. To všechno je na fotkách vidět. No teda vy to vidíte, že to normálně Já to vidím, ne? ano. Asi Já to tak. vidím. Člověk je to, to nevidí. To je velký dar. Je to velikánský dar a já jsem za něj opravdu moc vděčná. Dobře, takže druhý krok je, když zjistíme, že, proč trpíme, nebo že, že trpíme, tak potom proč trpíme. A jak teď z toho ven? Některé rány nebo některé vzorce jsou tak silné, že, že třeba jenom z vědomí si nestačí. Já myslím, že s tím máme všichni zkušenosti, že třeba něčeho se chceme zbavit, nějakého vzorce vlastního nebo rodový zátěže. A tím, že to, to pochopíme, pomyslíme na to, zpracujeme to, tak to často nestačí. Ono je to tak zažrané, jak se říká, v každé punce našeho těla, že někdy potřebujeme odbornou pomoc a někdy potřebujeme zase obrovskou trpělivost, mm. protože zbavit se některých vzorců trvá měsíce, někdy i roky. Co na to doporučíte, nebo co, co doporučujete klientům? Když říkají, já neustále trpím pocitem viny a nemůžu se toho zbavit a vím, proč to mám, a pořád, pořád se mi to vrací. A nikdy se pořád chovám, jako nikdy se chovám podle toho starého vzorce, který už dávno nechci. Hmm. Znáte to? Určitě ano. Akorát u mě je to trošku jiné, řekla bych, protože my vlastně pracujeme, když někdo přichází, pracujeme s tím smyslem. Aby člověk si dokázal navnímat, proč je tady, aby viděl smysl v té existenci i v těch prožitkách, které uh, vlastně se staly. A uh, oni si často lidé dokáží vzpomenout, a vůbec nemusí mm. být duchovní, mm -hmm. dokáží se vrátit uh, určitým postupem do doby, kdy byli velmi malí ano. Uh, a kdy ještě nenasáli tu rodovou zátěž, a oni si dokáží opravdu uvědomit a vzpomenout na tu autentickou energii, ve které přišli. A v knize o tom i píšu, jak je to vzhledem ke znamením, kdy každá konstelace narození má určitý smysl. Mm -hmm. Například, třeba když vezmeme jenom jeden jediný, tak třeba raci častokrát mm -hmm. trpí v rodině, protože mají pocit nedostatku lásky od matky. Ano. Ve skutečnosti, ale v tom je ten smysl. Oni přichází, srdce matky otevřít. Tímto to posouvají dopředu. Takže vlastně... Co se potom děje, když pracujeme z téhle perspektivy, je to, že lidé najednou tu zátěž subjektivně velmi pociťují sníženou, protože rozumí tomu smyslu. V momentě, kdy rozumím smyslu, tak už nejsem otrokem a vězněm vlastně nějakých svých domělých strachů, pocitů negativních a zátěže. Už, už je to odlehčené, je to odlehčenější a pak vlastně pracujeme s těmi jednotlivými věcmi, které třeba přetrvávají. To, že to tam je, neznamená, že s tím nejde pracovat. Vlastně častokrát, to víte velmi dobře, lidé fungují na bázi domněnek. Oni hmm. nevidí tu realitu takovou, jaká byla. Takže mi vlastně, k tomu mi hodně pomáhá ten dar vidět věci, tak jak byly nebo jak jsou a můžu je vlastně navést přímo. Přímo k tomu, co je potřeba vyřešit. Takže ta cesta vlastně nebývá tak dlouhá. Hmm. No, Taky záleží právě na tom, jak jak hluboký a jak silný je ten vzorec. Tak dejme tomu třeba strachy. Znám lidi, kteří to řeší roky a trvá to, než, než opravdu ten strach ve velkým překonají, protože nikdy přijde podobná situace a zase toho člověka na chvíli přepere. A pro strachy. Jak pracujete se strachama? Jak, no. jak, jak, jak se díváte na strachy? Ať je to teda z opuštění nebo. nebo... No v podstatě koliky, jako naprosto rozumím, souzním, ono strašně moc záleží na tom, na tom přístupu na té technice. Mm -hmm. jo, protože já třeba vlastně, jedna z technik, kterou dělám, já to nazývám tak jako všelijak, jedna, jeden z názvů, který tomu dávám, je prostě emoční hojení, kdy si člověk lehne na dvě hodinky přibližně a já ho navedu na určité místa Vnímám, které místa jsou důležité, třeba právě pro ten strach, že tam je, nemusí to být vždycky jedna situace, ale mm -hmm. je tam prostě nějaké, nějaká oblast, kam toho člověka navedu a kde uvolníme tu podstatu. A tím, že uvolníme podstatu, tak opravdu se mi stává, že po té technice člověk z 90% už nemá stejný problém. Prostě to funguje. Takže my jsme vlastně probrali první dva až tři kroky, že teda. V podstatě ten třetí nebo čtvrtý krok je to osvobození se, odpoutání se od toho, skrze co trpíme nebo, nebo co nás trápí. A teď je otázka, jak jsem právě mluvila o tom, že některé silné vzorce trvají díl a některé ne. Je otázka, jak moc se tím zabýváme. Že určitě je to dobré. Se tím opravdu intenzivně zabývat, jakože třeba mít nějaké cvičení a pomáhat si mm -hmm. s tím vzorcem. Mm -hmm. Máte s tím zkušenosti? Jednoznačně ano, ono to je vlastně nezbytná součást. Uh, ono to nefunguje jako mávnutí kouzelným proutkem, mm -hmm. člověk tomu musí věnovat energii a úsilí. A rozhodně se nevzdat, protože lidi častokrát mi říkají, mně to nejde. Mně ty myšlenky pořád těkají, ale ono to chce cvik a během toho cviku, když to dělám opakovaně, tak to samozřejmě je lepší a lepší. Takže ono nezbytnou součástí, abychom prozřeli, je hledat v sobě vnitřní klid. Nevzdat to. Lidi říkají, že prostě to nejde, že mají stres, zhon, nemají čas. Její. To je pravda, ale přesto vlastně už jenom třeba jednoduchá jakoby rada, jak s tím pracovat. Kdykoliv si vzpomenete... Uvědomte si jenom svůj dech, to, jak dýchám, protože lidi nedýchají klidně a pomalu. Lidi dýchají zrychleně a když dýchám zrychleně, tak jsem samozřejmě náchylný k tomu, abych cítil podráždění, vztek a mm -hmm. bude to se mnou zloumat. Mm -hmm. A ještě další podstatná věc: lidi nejsou v sobě, lidi jsou vně sebe. To buď, buď to, co se děje kolem, s nimi hýbe nebo myslí na minulost, nebo na budoucnost, ale vůbec nejsou v sobě a ve svém těle. A když nejsem v klidu a ve svém těle, ano. tak já nemůžu absolutně kontrolovat nic na tož svoje emoce. Ano. Plus trpělivost. Přesně. To je, to je jedno a to samé. Přesně so tak. Nevzdat to, ani hmm. u mě to nebylo Vydržet. Přesně ano. tak. Ale a ještě dobré říct, lidi se mě často ptají, jestli to, jako jak to poznají, že už to je, jako že je hotovo. Ale já říkám, to není jako, že tam je jako nějaký zásek, že tady bylo a tady není. To je spíš jako přelévání jedné energie do druhé, kdy je to jemnější a zase vyspirála. Rosteme směrem nahoru, ale vlastně někdy se to stočí dolů. Takže je to spíš jemnější a už to s námi tolik nehýbe. Už jsme schopni to rozpoznat. I když se nám to třeba nepovede, a jak píšu v první knížce, spadneme do pomyslné díry, tak už si to ale třeba časem dokážu uvědomit a před tou dílou se zastavit. Což je vlastně o tom, že já už se stávám zvolna tím pozorovatelem. Že už nejdu do těch emocí, že třeba když budu příklad na parkovišti a nějaký člověk mi řekne něco negativního, tak já už nekončím v emocích zlosti a pocitu nějaké křivdy a co se mi to děje. Ale začnu přemýšlet, jako proč já jsem teď vlastně tady a zažívám tohle. Co mi to má sdělit? No. A nemusím na něj reagovat jakoby okamžitě. Negativní energii nevracím. Zůstanu pozorovatelem. Až později třeba dokážu najít i pochopení pro toho druhého. O tom je taky kniha. Abychom vlastně se dívali za, za to, co ten člověk předvádí. Protože on má taky nasazenou jenom nějakou masku. Takže další krok, když teda si procházíme léčením, další krok, naučit se poodstoupit. Mm -hmm. Nejenom v té naší situaci, kterou řešíme, ale vůbec celkově v náročných nebo, nebo kritických situacích podstoupit a dívat se na to zvnějška, nejlépe objektivně, protože to je nesmírně těžké. Pokusit se. Pokusit se. A ano. muset chtít, protože ano. někteří lidé nechtějí. Jo, jako někteří... Být hmm. jak někdy říkáte ano, hezky. No. To je potřeba. Prostě uh -huh. i když cítím odpor, uh -huh. nadechnu se a zkusím to. Zkusím vlastně najít důvod nevidět to proti sobě. To je další věc, která se pořád ano, To opakuje ve všech Na, sobě, jasně. na sebe. A jak to vlastně uchopit do praxe? No, uvědomit si, že přeci, když já jsem na parkovišti, ten člověk mě vůbec nezná. To není osobní. On si odžívá nějakou svoji realitu. Podle toho, co nosí uvnitř sebe, vidí realitu kolem. Čili možná ve mně vidí něco, ale to není moje, to je jeho. A tím, že se naučím odstupovat, ale další aspekt, když mám uvnitř emoční zranění, musím si uvědomit, že to, že já se teď cítím ukřivděně, to je zase moje. Jo, to je zase něco, co já nemám uvnitř sebe vyřešené a mm. musím na to zaměřit pozornost. A proto se mi to vlastně i děje, abych si to uvědomil, že? Vy známe, jsme si zrcadli všichni na mm. Byl by to ten poslední krok, jako z té situace, která se děje? poodstoupit a být tím pozorovatelem, čili vyhodnocovat situaci, pokud možno co nejobjektivněji, je to poslední krok, nebo tam ještě máte v záloze další kroky, které by jako vedly k sebe léčení a, a, ke spokojenosti, vnitřní spokojenosti a vnitřní klidu. Ono to spíš není návazné, jako krok za krokem, spíš všechny kroky provádíme naraz. Čili díky tomu potom můžeme sami vidět v tom, co prožíváme, že se to mění. Už nepotkáváme mm. tolik těch situací, už tam nejsou tak výrazné emoční zvraty. Takže my sami kontrolujeme svůj pokrok. A mm. možná ještě, co bych určitě přidala, že často lidé, ať už v nemocech nebo v nějakých svých vleklých potížích, jsou pasivní. Čili vložit tam tu sílu, tu aktivní sílu, tu, tu tvořivou sílu. Protože ji máme všichni uvnitř sebe. To je vlastně i to, co já dělám s lidmi. Aktivujeme společně jejich sebelečebný potenciál, který hmm. tam je. To mají všichni. Všichni to můžou hmm. zvládnout. Stejně jako jsem to zvládla já a už i mnoho, mnoho dalších lidí. Všichni to máme uvnitř sebe. Jenom tomu věřit, že to mám, že skutečně můžu to dokázat. Jak si díváte na karmu? To znamená, že třeba dám příklad. Z hlediska psychologie vnímáte, te, že ten člověk má nějaké vzorce v sobě, nějaké mechanismy, podle kterých funguje, nějaké rodové zátěže. Ale třeba se stane situace, které jsou úplně mimo jeho vzorce, že třeba jede autem mm -hmm. a stane se součástí obrovské havárie a tam mu poznamená život. Na celý život a no prostě ho poznamená na celý život. Čili stalo se něco, co bylo mimo jeho současné, jak vědomé, tak podvědomé vzorce? Jak to vyhodnocujete potom, když k vám přijde někdo a řekne: Já jsem zažil takovou a takovou osudovou ránu, nebo to se mi stalo. A úplně to moc nezapadá do jeho kon normálního konceptu. Mm -hmm. Rozumíte mi A naprosto? Děje se to, stává se to, chodí lidé takový a um, já bych možná řekla to. Asi před lety, dejme tomu, možná tři 4 roky, ještě nazpět, jsem vnímala, že je důležitá součást jít do té minulosti a pochopit to. Pak se to změnilo. Já už dneska cítím, že to není potřeba, protože jakoby běžný člověk, který nějak zásadně se duchovně nezabývá, pro něj konkrétní informace není. Jakoby ku prospěchu. Spíš hmm. mu může ještě uškodit, protože na to není připraven. V určitých... Ano, že ji nerozumí. Přesně tak. Prostě příklad, někdo se dozví, že v minulém životě někomu hodně ublížil. K čemu mu to bude? On to nedokáže uchopit. Pokud není duchovní, Přesně tak. Ano. Ale vlastně to, co já dělám, když se něco takového děje, tam je, tam je cítit a vidět a znát, co je potřeba změnit teď a tady. Ono se něco stalo... Já teď mám na mysli jeden konkrétní příklad, tak ho trošku změním, aby nebyl rozpoznatelný. Jedná se tam vlastně o člověka, který e, díky nehodě skončil poměrně špatně, a tam to vlastně bylo o tom, že ti kolem něj se měli naučit komunikovat spolu. Oni nekomunikovali, oni vlastně měli kolem sebe hodně negativní energie, hmm. a toto se stalo, aby je to vytrhlo. Samozřejmě hmm. to má návaznost. Proč? je tam příčina, následek, ale pro ně je teď důležitější uchopit tu přítomnost. Jinak se to bude opakovat znovu. Mm -hmm. V podstatě všechno, co tady nezvládneme, můžeme opakovat znovu. Vlastně v tomhletom úhlu pohledu na čase nezáleží. Všichni tam můžeme dospět. Mm -hmm. Takže vlastně, když se někdo rozhodne teď ze svobodné vůle, že něco řešit nechce, tak prostě si to může napravit někdy v budoucnu. Takže to je taková i... Jakoby úleva slyšet pro lidi, kterým, třeba kteří už na té cestě jsou a podařilo se jim zahojit, ale jejich rodiče a prarodiče tam ještě nejsou hmm. a oni tam jednou taky budou. Takže k té vaší otázce. Ano. Pracujeme s přítomností. Já už cítím ty, asi ty tři roky zhruba, že už není potřeba se tam vracet, že můžeme to uchopit teď z toho počátku, vlastně z toho pochopení konstelace narození. Proč jsme sem přišli? A když to uchopíme a změníme, což ne každý dělá, v tomhle případě bohužel k tomu nedošlo, čili se nemění ta situace k lepšímu, tak když to pochopíme, tak můžeme změnit spoustu věcí. Takže to není o tom, že my jsme v nějakém vleku, že nemůžeme nic změnit, ale můžeme na to reagovat. A způsob, jakým na to reagujeme, mění naši realitu. Můžeme napravovat věci. Mhm. Takže v tom nejsme bezmocní. Čili v tom případě kdy ten člověk měl autohavárii, pravděpodobně se odsadl na vozíčku, jak to, jestli to správně chápu, nebo minimálně na nemocničním lůžku velmi dlouho. A by se to vnímala jako příležitost, nebo jste to chápala jako příležitost, dát si do pořádku vztahy, že vlastně ta těžká, náročná situace je má stmelit. Přesný. Stmelit z tu rodinu. Ba bych řekla dokonce nutnost v tomhle případě. Ano. Ale nebylo to přijato pochopeno a z toho důvodu ta situace se nezměnila. Až Přitom takhle. byla možnost, byla možnost, ale tak. tady bohužel to pochopeno nebylo. Ale jak říkám, bude příležitost určitě v budoucnu. Mm. Takže zase je to, a to je další podstatné téma, které s tím souvisí, nepřejímat odpovědnost, mm. což lidi dělají. Dělají stále, trápí se osudem svých blízkých, ne. My nejsme za nikoho odpovědní, vyjíma sebe samých. Takže někdy je to těžké být tím pozorovatelem a nezasahovat, ale je to potřebné. Protože když budeme něco dělat za druhého člověka, bereme mu tím ty jeho lekce, kterými si potřebuje mm -hmm. projít. Obzvlášť u matky, jejíž dítě je v nějaké velmi těžké situaci nebo ohrožení, tak někdy je třeba, aby zasáhla a jindy zase je, je důležité, aby k tomu měla odstup a dovolila mu si situaci Přesný, sám prožít tak. a vyřešit, což je nespíně těžké. Je to těžké, ale řekla bych, že při troše snahy intuitivně se dá rozpoznat, kdy reagovat ano. a kdy ne. Ano. Což tak je taky velmi těžké pro tu matku samotnou. To víte, že ano. Ale vemte si jenom kolikrát pro tu matku, je to obrovská příležitost. Hmm. Velmi často chodí maminky dětí, že děti mají problém, ale my musíme řešit matku. Velmi často. <laughs> ano. Jo, dítě krásně zrcadlí. Dítě dělá to, proč je tady? Dítě je vůbec ideálním zrcadlem, mm -hmm, že? Velmi. A někdy je to velmi nepříjemné. To je velmi nepříjemné, ale právě je? proto, vemte si, jak to krásně funguje. S tím dítětem se něco děje. Mně se to nelíbí, mě to trápí nebo mě to i vsteká. a proto já jdu. Mm -hmm. Já bych normálně nešla, nebo nešel. I tatínkové chodí samozřejmě. Ale tohle mě tak jako se mnou hýbe, že já teda jdu a přicházím k někomu, kdo mi řekne, ale to není o tom dítěti. Podívejte se dovnitř, uh -huh. protože tam je něco, co nemáte vyřešené vy. To dítě vám jenom ukazuje, co to je. A ty děti dneska, víte, sama, jsou nesmírně moudré. Ta jejich energie, to se určitě. kterou přichází. A nekompromisně nastavují zrcadlo, uh -huh. že? A vůbec to neřeší, jestli se nám to líbí, Přesně nebo ne. Přesně tak. <laughs> Jak ní máte vztahy? Partnerské vztahy? I tam... Kdy rozeznáváte, nebo jak rozeznáváte, kdy ten partner nastavuje zrcadlo partnerce, čili reaguje na její podvědomí, a kdy je to jenom o něm? No, to je potřeba velmi individuálního rozlišování, mm -hmm. protože každý případ je jiný, ale když to nějak aspoň trošku zobecním, tak velice často dochází právě k projekci. Čili on si projektuje do ní všechny nevyřešené témata týkající se matky, ona do něj, týkající se otce. Včetně všech očekávání, nenaplněných tužeb a přání a tak dále a tak dále. A díky tomu oni si vytvářejí určité interakce, které jsou tím poznamenané. A já hodně často pozoruju i to. Jakoby, a to funguje i v konstelacích, dva lidi, kteří spolu vytvoří emoční vazbu, jak kdyby pod chytají i tu zátěž toho druhého a ty mm -hmm. programy se zesilují. Ano. Najednou ti lidi říkají, já vůbec nevím, proč jsem takhle reagoval nebo mm -hmm. reagoval. Prostě to do mě vělo. A přitom, když to rozebereme, vidíme, že ona chytla ten program, ano. který je v té rodině od matky a vlastně si ho jakoby vzala. Jestli jste byla určitě někdy postavená do konstelace, cítila tu energii. To, je to vlastně ano. úplně přesně ono. Konstelace jsou vůbec mm. úžasná věc. Já bych to doporučila každému, já bych to vyučovala na školách, a, a, aby, si, aby si to všichni mohli prožít. Mm. Je to něco tak autentického. Je to velmi silné. A teď si uvědomuji, jak je to silné, když lidé se neznají v konstelaci. Na to, že když jsme mm. partneři. Takže bohužel někdy se stává, že dva velmi zranění lidé si tak silně projektují, že ten vztah jakoby nejde. Nefunguje to. Bortí se to. Ano. A pak je na místě, aby oba uchopili sebe, jinak ta budoucnost tahuje velmi nejistá. To je pravda, ta, jejich bolest je tak obrovská mm. a často se to ještě násobí. Vlastně to zrcadlo se zaměří přímo na tu naši bolest a teď, teď, teď to aktivuje tu bolest. A když každý má to své zranění a nikdy se v tom i setkávají, mm -hmm. to je nesmírně náročné. Je to náročné a ale zase je to skvělá příležitost, tak můžeme růst. A je čím dál víc párů, kteří opravdu tu cestu absolvují společně, mm. což je báječné. To je. Ale i tam, kde to nejde, tam to taky se děje poměrně často, nestrácejte naději, protože vlastně i ten jeden, který se posouvá, mění tu energii v tom vztahu. Takže sice to může trvat někdy na druhé straně, ale časem k té změně dochází. Protože vytváříme úplně jiný prostor. Najednou stahujeme energii, tu negativní k sobě, přetváříme ji a vytváříme čistý prostor. A v tom prostoru ten druhý se často mění až zázračným způsobem. Mm -hmm. A stačí jenom prostor. Vlastně spousta lidí, kteří neví, jak situace řešit, je vytvořte prostor klidný, který netlačí. Díky tomu je možné pozorovat a ten druhý se necítí nesvobodně. A proto vlastně je možné, aby reagoval na ty změny. Když se ještě vrátíme v rámci toho, co jste právě řekla, k tomu strachu z opuštění. Mm -hmm. Máme tady konstelaci vztah žena muž Ona je, má velké obavy, prostě velmi ustrašená mm -hmm. z každé situace, kdy ten partner ji třeba víc jak na pár hodin opustí, nebo třeba na několik dnů. A on je, miluje nezávislost, prostě nezávislý a miluje svobodu. a představa, že tři, bude tři dny na rybách, je pro něj to nejkrásnější. Takže se na nabízí první otázka. Je možné, že eh, ti lidé se přitáhli v takových extrémech, jakože protiklady, aby navzájem vylečili ty, ty vzorce? Uhum. Druhá otázka. Je možné, že třeba on by nebyl tak soubodomyslný, kdyby měl ženu vedle sebe, která Tohle téma nemá a neřeší ho, že by třeba byl jenom, tí den, na, teda pardon, jenom den na rybách, mm -hmm. protože prostě by neměl potřebu provokovat eh, tu svou manželku. A ještě eh, číslo, bod číslo tři, To jsem zažila taky, kdy eh, on je teda svobodomyslený a ona taky, a jeho to svým způsobem tak provokuje, že se na ty ryby vykašle, protože si ji přece musí hlídat, co kdyby se dělo něco, co, co by neměl pod kontrolou. Teď jste krásně narazila na to, že strach z opuštění se vždycky vyskytuje v kombinaci, jako u jednoho člověka, v kombinaci se strachem z blízkosti. To jsou dvě polarity uvnitř. Jako mm -hmm. Což znamená, že tady, když se sejde takový jako extrém, že ona velmi trpí tím, že on je pryč a on je pryč, ve skutečnosti jsou si zrcadlově obrácení. To znamená, ano. že on tam má ten strach z blízkosti vidět na popředí a proto potřebuje jí, aby ona mu těmi emocemi ukázala, jak moc je má potlačené. Mm -hmm. A obráceně, zase ona si ho přitahuje samozřejmě podle svojí původní konstelace, to, z čeho mám největší strach, se děje. A pak je tu ten další aspekt, který jste zmínila. Čím víc ona tlačí, tím víc pochopitelně on na to reaguje negativně. A zase proč? Protože najdeme vždycky. Objektivní příčinu v jeho minulosti. Takže potom, mm -hmm. když to ani jeden nezmění, to znamená, v jejím případě by měla stáhnout energii k sobě, vytvořit prostor, vlastně stáhnout se, aby on mohl přijít blíž. A měla by pátrat potom, proč a hojit si tu příčinu. Pochopit, že ten partner nepřichází náhodou, on přichází jí pomoct uvědomit si to, vlastně ta vděčnost. Je další skvělá součást. Být vděčný a vděčná za to, co přichází. Jakkoliv mě to bolí nebo je mi to nepříjemné, protože ti dva se můžou od sebe hodně naučit. Pokud ovšem nebudou každý tvrdoušíně si stát na svém, protože pak se nikdy nemůžou potkat. To je další konstelace. <laughs> a to se tak nikdy no, děje. Ale zase to není jako vyloženě negativní, protože. Co nevyřeším teď, můžu vyřešit příště, protože zase přichází to samé. A to už se člověk potom ptá, protože už je mu to podezřelé. To přece není možné. Jak třeba ráda říkám, že můj život předtím, než jsem si zahojila svoje zranění, byl úplně jiný než ten, který žiju teď. Jakoby ti lidi z tehdy někam zmizeli, prostě ano. najednou nejsou. Ano, A co? Ach, oni, tam oni tam jsou, ale já už je nepotřebuji, takže je nepřitahuji. A nebo tam jsou, ale už třeba jste úplně na jiný, na jiný úrovni spolu. Ano, to je další. Že Poživuval. se tam nesetkáváte mm. v těch tématech. Přesně. Ale spíš jakoby zmizí. A nebo se vás to už vůbec nedotýká. Nedotýká, netýká, ne, nejsou. Oni jakoby nejsou. Mm. Fakt zmizí. by se po nich slehla zem. Což už zabíháme někam víc do toho duchovního možného uhlu, ale dejme tomu, že tady v tom pozemském je to pravda o tom, že změnily se vaše energie, mění se automaticky i to, co žijete. Mm -hmm. Jste řekla jednu nesmírně moudrou věc, že vlastně ona měla strach z opuštění, ale on, jako protiklad, tam měl strach z blízkosti. No jistě. Což ale znamená, že hmm. když on má strach z blízkosti v popředí, hmm. má uvnitř i ten strach z opuštění. No já jsem nezažila pár, který by neměl zrcadlově otočené zranění. Čili mají v podstatě stejné zranění? Přesně tak. A ale to je to, jeden co se říká introvertně a druhý extrovertně. Ano. A proto vlastně, jak jste říkala, když ona by už tomu nevěnovala pozornost, tak on by velmi pravděpodobně mm -hmm. přiskočil se strachem v tomhle případě, mm -hmm. protože ten strach z opuštění se zaktivuje, Ale potom už je to hra na kočku a na myš. A to není jako Podstatuje Podstatuje podívat se dovnitř, uvědomit si, proč se mi tohle děje, proč zase tohle odžívám. A někteří lidi to provokují záměrně. Tam je potom velmi těžké se z toho dostat, protože mají rádi tu dynamiku nahoru dolů. Mm -hmm. tam ano, jsou, ta, jsou tací, mm -hmm. kteří to úplně otočí. Mm -hmm. Ale to protože že se neví, nevědí s tou situací rady, tak to zkusí otočit, aby je to nebolelo. No, nebo aby přitáhli pozornost. Samozřejmě. No, je tam trošku... Zase ale proč? Protože se bojím opuštění. Ano. Takže, mm -hmm. takže aby je to nebolelo. Přesně, přesně. No. A co, co, jak, to, jak jak pomáháte lidem, kteří ten problém tam stavu chtějí řešit, a ten druhý, třeba partner, partnerka, to řešit nechtějí? Naopak ještě je to jim na obtíž. Hmm. V podstatě to nepřekáží tomu růstu. Jo, můžeme udělat spoustu práce u toho člověka, který přišel, hmm. a velice často on potom ten vztah vidí úplně jinýma očima. Lidi se mě ptají, budu já ještě s tím člověkem nebo ne, ale to je jako otevřené, to není jako nutně ano nebo nutně ne, spíš, že se mi opravdu mění náhled, ale častokrát dochází k tomu, co už jsme řekli, že tím, že já na sobě pracuji, měním energii, měním vyzařování i ty svoje vzorce chování ve vztahu, čímž pádem často i ta druhá strana se začíná měnit. Bylo dost párů, kde ten druhý nejprve nechtěl a nebyl to vždycky muž. Bývají to ženy, taky často, že nechtějí měnit a muž přichází naopak a chce řešit. Mm -hmm. Ale vlastně po čase se to mění. Tím, jak on vidí, že on nebo ona na sobě pracuje, mění to, tak to probouzí jejich zvědavost a častokrát je tam i nedůvěra, totiž. protože hodně lidí už třeba někde bylo a nemělo bohužel úplně dobrou zkušenost, takže mají pocit, že to nemá smysl to řešit. Takže jinými slovy, vždycky má smysl pracovat na sobě. Zaprvé, protože to je jediné, co můžu opravdu měnit, že protože jsem odpovědná jenom sama za sebe, ale měním tím i svoje vyzařování, svoji energii a častokrát prozřu. Vlastně uvědomím si, proč jsem přitáhl si takového partnera nebo přitáhla. A potom už je to na tom, jak to ten člověk vnímá. Někteří lidé, vlastně to, co dříve pro ně byl problém, co viděli jako problém, už dokáže k tomu přistupovat jako k přijetí. Přijímám tě takového nebo takovou, jaký nebo jaká si, což dříve neuměli. No, dříve mm. třeba ty ryby to bylo jako konec, konec světa a konec vztahu. A teď třeba je to o tom, mám se ráda, už vím, co to znamená, to je další bod, že lidi neví, jako co s tím, co to je mít se rád. Takže v tomhle případě třeba žena by se uzdravila vnitřně, začala by se mít ráda i svůj prostor. A začala by ho brát takového, jaký je. Že on potřebuje být také sám se svými myšlenkami na rybách. A kdo ví, možná by na těch rybách byl třeba jenom den a stačilo by mu to. Ano. Hm? Přesně tak. Ráda bych se na závěr zeptala ano. z té dlouholeté praxe, kterou máte. Hm, Kdybyste tak mohla působit, co lidi, lidstvo nejvíce trápí. Jaký je nejčastější vzorec, který pod kterým, jako se, nebo kterým trpíme jako mm. lidi. Já bych řekla, že lidi nejvíce řeší vztahy. Mm -hmm. Opravdu ty partnerské, ale i ty rodiny, Že to tak nějak opravdu prochází i napříč cizími zeměmi, mm -hmm. protože třeba, to vlastně píšu i tady v té knize, že v té první jsem vlastně vznesla takovou hypotézu, že ta zranění jsou opravdu všudy přítomná, všude je jedno, kde se člověk narodí a je to pravda. Mm -hmm. ono opravdu, to jsou témata, kterými je ta planeta protchnutá. Já to vlastně trošku i vnímám jako... Kolektivní vzorec? Jo, přesně. Mm -hmm. A ta kniha vlastně ukazuje, jak z toho vem. Jak to změnit. A ono to funguje. To je právě na tomto úžasné. Že, jak se říká, informace už jsou tady, jenom si je stáhnout. A vlastně když aplikujete tady to poznání a mm -hmm. ty, ty pravidla, ono to má totiž ano. logiku. To je právě na tom to, to úžasné, že to není abstraktní, má to logiku. Mm -hmm. A když to aplikujete na kohokoliv ve svém okolí, bude to sedět. Čili je možné se z toho dostat. A vlastně je dobré si uvědomit, že já jako jednotlivec to nedělám jenom pro sebe. Já vlastně pomáhám. A bude to trvat. To rozhodně. Ještě to není. Připravujeme si půdu pro další generace a dál. Ale vlastně společně tím, že se uzdravujeme, měníme tady to, tu atmosféru, která tady je na Zemi. Stejně tak naše děti uh, ji budou měnit. A my jim můžeme pomoct, vlastně umožnit jim, mm -hmm. aby byli tím, kým mm -hmm. uh, přišli být, o čemže i kniha, aby si lidé mohli uvědomit, vlastně co ty děti tady přichází rozpohybovat, nebo naopak. A vytváříme tady úplně jinou atmosféru. A, ještě to bude trvat, sice, ale rozhodně to má smysl. Kdybyste mohla pojmenovat nejčastější kolektivní vzorec, které, který lidi zaměstnává a trápí? V těch vztazích, samozřejmě. Nejčastější. Nebo nejčastější dva kolektivní vzorce? No, to bude těžké Zátěž jako najít jeden nebo dva, ale dejme tomu, že častou brzdou uh, před pokrokem je vlastně neschopnost odpouštět. Uh, vlastně. S trvat si na tom, že se mi stala nějaká újma a jakoby nechtít tam to pochopení vidět v tom druhém. To je velice častá brzda toho růstu a pokroku, ale lidé si potřebují uvědomit, že odpustit ve skutečnosti znamená propustit svoji minulost, to, že já už nechci žít ve stejných vzorcích, že si uvědomuju, že mi nesloužili k dobru. Dalo by se to teda nazvat, že jeden z nejčastějších vzorců je Mít něco pod kontrolou, čili neschopnost pouštět. Mm -hmm. To je určitě, a určitě určitě velká pravda, ano. Souvisí to komplexně s důvěrou v život, v tom, ano. že věci, které se mi dějí, slouží mému dobru. Čili nenazírat na to tak, že se mi děje nějaké příkoří nebo nespravedlnost nebo problém, ale že vlastně se naučím otevřít a vítat všechno, co do mého života. Přichází s tím, že skutečně mm. nelze mít pod kontrolou vůbec nic ve skutečnosti. Dobře. A stojí to spoustu energie na to. To určitě, obzvlášť většina lidí si to vůbec nemyslí, že nelze mít nic pod kontrolou, protože lidi by chtěli mít všechno pod kontrolou. A přesně, ale takový ano. je stav jejich života. Když se podíváte na jejich život, mm. jak, jak žijí, jak fungují, jaké mají vztahy, tak je naprosto jasné, že nemají nic pod kontrolou. Jak jsme u toho vztahu s rybářem, hmm. tak, mm. tak, tak v podstatě. Jestli způsobem ta žena se ho mít taky pod kontrolou mm -hmm. toho svého muže, mm -hmm. jestli opravdu na ty ryby jde mm -hmm. a že tam je tak dlouho, co se tam tak. asi všechno bude dít. Dokázala byste říct ještě jeden nejčastější vzorec v kolektivním vědomí lidí a podvědomí? Ještě jenom ta ženě na těch dneách to totiž bývá často tak, že zranění s opuštění bývá v kombinaci se zraněním ze zrady. Čili mě někdo mm -hmm. zradil a proto ano. já nevěřím. Ano. Takže já jsem opatrná a kontroluju, jestli tam je. Ono totiž není jakoby opuštění uh -huh. jako opuštění. Když je tam ta příměst, tak je to potom uh -huh. tím velice protchnuté uh -huh. a ta kontrola tam potom je velká. Můj velmi oblíbený uh, psycholog, uh, Karel Gustav Jung, uh -huh. já ho mám moc ráda uh -huh. a hodně jsem z něho čerpala. On řekl jednu velkou moudrost, že říkal, že nebo pojmenoval to takto že to, co lidstvo nejvíc trápí, je zrada. Mm -hmm. A z té zrady, ať, jsou to, kdy, ať je to vzorec, ty rodič zradí dítě, že ho třeba nechám v nemocnici, nebo že mu nedává mm -hmm. dost lásky, bla, bla, bla. Takže od té zrady, je to samozřejmě subjektivní záležitost, se vlastně odvíjí veškerá naše zranění, čili z nedostatku lásky. Z pocitu. Z pocitu nedostatku lásky. No, jenom si vemte, jak často je to úplně jinak. To, že ten táta mě tam nechal v té nemocnici, mohlo být prostě ovlivněné dobovým kontextem, Jistě. kdy nemohl tam se mnou Jistě. zůstat. Zároveň mohl být citově uzavřený, takže on se mnou potom to nekomunikoval, nevěděl, jak na to, nebyl na to zvyklý, takže já jako dítě si můžu odnášet pocit újmy. Ale v dospělosti můžu přijít k člověku, který mi pomůže to prohlédnout, uvědomit si, že to nebyla vlastně zrada, že jsem to tak vnímal. A proto můj život se odvíjel tímhle způsobem, ale můžu to změnit. Tím, že se budu ochoten podívat na to jinak. Zpochybnění je cesta růstu. Vy jste řekla jednu nesmírně moudrou věc, a já si myslím, že to je velký klíč e, k našemu utrpení, nebo co si myslíme, že mám utrpení. A sice, že vlastně stane se nějaká situace, dejme tomu, dítě onemocní, musí do nemocnice. A teď jsou tam určitý faktory, proč ten rodič tam s ním nemůže být, že má třeba domů další, doma další tři děti, že musí do práce, aby je uživil, a tak dále, a tak dále. A nebo že je režim, který nedovoluje, aby ten rodič tam s ním byl. A teď je to, to závisí na tom, to dítě je samozřejmě, to dítě to je obrovský trauma. A teď to záleží na tom, jestli ten rodič to trauma s tím dítětem řeší a zpracovává, nebo ne. Čili pokud on to s ním vykomunikuje a vysvětlí mu, prosím tě, je to takhle, nemocnici mi nedovolí, abych tam s tebou přespal, jenom tě smím naštívit, anebo já musím nutně do práce, abych uživil další dva svou rozence a tvoji maminku, abych zaplatil nájem. Pokud on to teda nějakým způsobem vykomunikuje, mm. tak to dítě, teda je tady velká šance, že to dítě si to v sebe neuloží jako trauma. Že je schopný mm -hmm. i tím malým dětským rozumkem mm -hmm. to pochopit, že tatínek jinak nebo maminka jinak nemůže. Pokud on není schopen to vykomunikovat, tak vlastně v tom dítěti se odehrává všecko možné a ukládá se tam všechny mm -hmm. možné typy traumat. Je to velká, že mě velká, rodiče také. nemají rádi, že mě opustili, nebo že se jim něco stalo. Mm -hmm. ano. A, no prostě x, x různých vzorců. Je to, že ta komunikace je tak důležitá, že? Naprosto. Stejně jako to, aby rodiče, když ví, že chybovali, se nebáli za dítě tam přijít a říct mu to. Ano. Ty dnešní děti reagují okamžitě. Já znám spoustu dětí, ano. které dokáží říct, je to v pořádku, už jsem ti odpustil. Hmm. Vemte si, jak je to obrovský pokrok oproti tomu, co to bylo dřív. jako Odpuštění se nekonalo kolikrát jo. celou generaci. A to dítě ano. je schopné říct, když maminka přichází a říká, um, odpust, byla jsem unavená z práce, nechtěla jsem teď být na tebe podrážděna, mám tě moc ráda a dítě řekne to v pořádku, odpustila jsem ti. Tak je to naprosto úžasné a trauma se nekoná, ale když máma nepřijde, se nekoná. Když máma nepřijde, co vzniká? Když je to opakované, nutno taky podotknout, že to není jednorázová záležitost, ano. ale musí se to dít pravidelně, což znamená opět, že rodiče mají nějaké vzorce, které neustále opakují, takže to dítě vyrůstá v určitých vzorcích. Ano. A potom samozřejmě v tom dítěti může vznikat pocit, nemá mě ráda máma nebo ta. Nemají mě ráda. Nejsem dost dobrý, protože děti si to vztahují proti sobě. A to je další velikánský problém lidí dnes. Lidi nevěří tomu, že jsou dost dobří. A mají tendenci to honit přes výkon, ať ženy nebo muži. Hmm. Takže co největší výkon, ano. protože pak budu mít po... a stejně nemám pocit, ono to, to nepomůže. zasloužím a tu pozornost hmm. si přitáhnu, že jo. Ano. A ono, to ano. A ono to nefunguje, stejně. Čili pokud já bych ten náš dnešní rozhovor hmm. mohla nějak uzavřít s nějakým výstupem, tak bych to možná mohla nazvat, že nebo mohla nastavit tak, že komunikace ve vztazích v situacích je nesmírně důležitá. Že díky tomu, že my to nejenom sdělíme, řekneme, jak to máme, co se odehrává v té situaci, ale projevíme i pocity a city, tak tím vlastně přejdeme dalším traumatům do budoucna, dalším vznikům nových vzorců a, a mechanismů a bloků. Bloku, čili ta komunikace je důležitá. Ano, a učit se to a nevzdat to. Ano. A opravdu to funguje. Maminky, často maminky se bojí, když jsem, já, já dělám chyby, já jsem tohle, já jsem zakřičila a něco, to nebadí, ale to nevadí vysvětlit. Běžte tam mm. a, a ještě ideálně vězte toto, mm, proč ano. to vaše dítě k vám přišlo, nebojte se mu říct, moc ti děkuju, že jsi mi otevřela nebo otevřelo srdce. Já rozumím tomu, proč jsi přišel. A ty děti to vnímají, ty děti, no. oni rozumí tomu, proč jsou tady. Takže. Nebo říct, že dneska mám takové trápení v práci a pak jsem na tebe takhle bohužel vyjela, tak, hmm. tak se nezlob, já prostě se příště budu snažit si ovládat. A i po, po bloku, po traumatu, Jistě, to a dítě hlavně říct, mám tě ráda, mám tě moc ano, ráda. Ano. A ty za to vlastně nemůžeš, ale já jsem prostě se s tím nějak nevyrovnala, cokoliv. A i si to ověřit, rozumíš tomu. A to dítě mm -hmm. tomu rozumí, pochopitelně, protože si to umí spojit. Ano. Dokonce i roční děti jsou schopné vnímat to. Mm -hmm. I když nerozumí každému slovo, oni zase komunikují jiným kanálem, ano. takže chytají naše obrazy a naše pocity. Řekla jste hezky, rozumíš tomu, chápeš to, a ještě si to ověřit. Mm -hmm. No, já bych vám chtěla poděkovat za velmi moudrý a zajímavý rozhovor, povídání. A ještě prosím vás, na závěr nám prozraďte, když budou mít diváci zájem vaše knížky koupit. První tu tady bohužel nemáme strach z opuštění. Hmm. A ta druhá já ještě jednou ukážu hmm. na kameru, kde si je můžou objednat nebo kde je zakoupí. Tak určitě nejjednodušší cesta je podívat se třeba do vyhledávače typu Heureka a hmm. vědou vám vlastně všechny obchody, ve kterých jsou. Jinak knihu si mohou u mě koupit i osobně. Hmm. A v Jinak bych řekla, že kdekoliv budou chtít. Jo, kancli byl Luxora, tak. Určitě ano. Dobře. Moc děkuji za pozvání. Rádo se stalo. Bylo mi ctí. Tak se mějte, co nejlíp. Vy také.